Dobré odpoledne, paní ředitelky, paní zástupkyně, paní ředitele a paní zástupci. Je pro mě takovou milou nostalgií, že tady mohu být s vámi, i když tu minulou debatu tam mi připomněla, že jsem ráda, že některé věci nejsou na mé zodpovědnosti, protože musím říct na obranu školství, že je to vždycky stejné. Prostě všichni mají plná ústa, co je nejdůležitější, a pak se začnou dělit peníze při rozpočtu a už se stříhá. A bez toho to ale nepůjde. A já jsem byla požádána, já jsem tak náhodou měla takový krátký vystoupení nedávno a byli tam někteří vaši kolegové, tak mě dneska tak narychlo pozvali. A já bych vlastně chtěla trošičku to vaše téma uvést na jinou rovinu, a to je vlastně, jak, v jakém kontextu se pohybujeme, jaké děti potřebujeme vychovat, jak se máme stavět k současné generaci, co nás vlastně čeká. Já myslím, že to možná pro vás i vzhledem k té debatě, která tady byla před chvílí, může být určitá inspirace, s čím tlačit, aby se situace zlepšila. Já mimochodem jsem netušila tuto debatu, ale mám tam kousek o učitelích a určitě se k němu dostaneme. Ten první slide ukazuje, že vlastně už v roce 2009, to je takové krátké vystoupení ministrů pro konkurenceschopnost, kterou jsme měli v době našeho předsednictví EU, kdy už tehdy jsme si říkali, že společnost se mění převážně na výrobě založeného na digitální, základem jsou znalosti, a ten způsob, ta rychlost, jak se vyvíjejí technologie, má zásadní vliv na všechno. Jak komunikujeme, jak spolupracujeme, jak se dorozumíváme s partnery, jak se seznamujeme, zkrátka ten rozsah a hloubka změn a ta jejich rychlost je taková, že to dává oprávnění hovořit o další průmyslové revoluci. Tadyhle ten grafík vám ukazuje, kolik času potřebovaly některé produkty, aby získali 10 milionů uživatelů. Vidíte, že telefon potřeboval více než 35 let. Dneska, kdybychom šli zpátky, tak nové produkty stačí pár měsíců. A vlastně to zrychlování vám nemusím vykládat, vy ho jistě sledujete a víte, co se děje. Velmi zásadně se mění ty produkty, personalizují se s tím, jak vlastně celý ten systém počítačový je propojený, tak můžeme jít až na individuální potřeby zákazníků a tak dále. Čili ten svět jako celek globalizovaný se ohromně rychle mění. No a co to znamená pro nás? Znamená to, že jsme schopni v takovém světě obstát? Co to bude pro Českou republiku znamenat? Já vám brzy ukážu, na čem stojíme. Je jasné, že v tuto chvíli se velké řetězce přesouvají se svojí výrobou tam, kde to pro ně je nejlépe proveditelné, nejsnazší, nejrychlejší a tak dále, kde jim to nejlépe vyhovuje. A Česká republika si musí v takovýchto podmínkách klást vlastně otázku, pro co budeme připravovat naše děti, jaká pracovní místa budeme vytvářet, abychom mohli dostat dobré investice s vysokou přidanou hodnotou, v čem budeme jedineční a co pro to musíme udělat, jaké znalosti potřebujeme a jaké školství a celá vzdělávací soustava potřebují parametry, abychom byli schopni fungovat. Podívejme se na to, kde vlastně Česká republika je. To, co tady vidíte, ukazuje, že jsme... Není to tak hrozné. Ne až tak. Tady ta červená kulička, která tam má v sobě napsáno 47,3%, ukazuje, že to je rozsah průmyslu na celkové ekonomice. Je to vlastně, jsme nejprůmyslovější zemí v Evropě. Tady vidíte, 24% našich zaměstnanců pracuje ve zpracovatelském průmyslu.
55% v těch technologicky nenáročných odvětvích a brzo si ukážeme, že jsou to přesně ty, která mohou být rychle automatizovaná nebo nahrazená stroji. A to ještě k tomu je 55% našeho průmyslu navázáno na Německo a Německo jede takzvaný průmysl 4.0 na plný plyn. Má na to víc než 760 milionů na tento rok. Na podporu celého toho mechanismu existuje na to národní strategie Industrie 4.0, existuje druhá strategie Práce 4.0 a předpokládám, že vzdělání 4.0 bude schváleno v nejbližší době. No a jak si stojíme v tomto slavném průmyslovém okruhu? To, co tady vidíte, je graf pana profesora Zeleného, který je velmi názorný a ukazuje, jak vypadá hodnotový řetězec. Tady se tvoří vysoká hodnota, tady se tvoří vysoká hodnota a toto jsou ty jednoduché práce, které nám přinesly přímé zahraniční investice. My máme vlastně dva druhy podniků. Jedny jsou ty, které jsou utopeny v tomto lahůrku a druhé, a já vám ukážu, co tam je všechno, a druhé jsou, a tyto mají velký problém, protože tato patra, my se potřebujeme dostat do těch předvýrobních a povýrobních etap, to znamená služby, design, příprava a tak dále, prodej. Ale my vlastně jsme jenom vykonavateli určitých zakázek, které někdo převezme a prodává si je sám. A z toho se potřebujeme dostat, to samozřejmě není jednoduché, protože ta patra jsou dávno obsazená, ty firmy jsou globální, zahraniční, ne. Takže otázkou je, kdy se stane, nebo jak se můžeme dostat z toho, abychom v této zemi nepracovali jenom ve mzdě, ale abychom se dostali taky na nějakou jinou rovinu. A proto jsou tu ještě druhé. Máme štěstí, je tu zvláštní fenomén, který se v České republice daří. A to jsou firmy, kterým říkám, že mají přímý dosah na konečného spotřebitele. A to jsou, tady jsou jejich příklady. Linet, Conti, Marco, Tescan, asi je budete znát. Aspoň některé z nich. A to jsou firmy, které jsou vesměs české, máme jich asi 100. Jsou většinou postaveny na nějakém výzkumu, když si vezmu třeba původní dílna, která opravovala elektronové mikroskopy. Dneska je z ní firma, která vyváží elektronové mikroskopy jako výhradní dovozce do 70 zemí. Jsou to firmy, máme, jak říkám, máme jich 100, ještě druhých 100, které sice nejsou vlastněny Čechy, ale jsou to firmy, které jsou ryze české svou historií a zůstávají tady, vlastníci si chovají dobře. A to je třeba Meopta, když dám příklad. A to jsou firmy, které ale moc nechtějí růst, nevěří tomu prostředí ekonomicko, politicko a tak dále. To znamená, chtějí to, tu svoji produkci mít pod kontrolou, ale jsou mimořádně úspěšné. No a ta část, o které jsem vám hovořila, tady vidíte, jak vypadá ten typický hodnotový český řetězec. To znamená, dostaneme materiál, tady se vyrobí nějaké komponenty, někdo tomu dá návrh toho tvaru, my to zkompletujeme a někdo si to prodá. No a proč se tohleto všechno, proč se to všechno stalo? Stalo se to samozřejmě tím, jak nejsme vlastníky většiny průmyslu českého, ale přitom to na nás má obrovský dopad. My jsme vlastně byli velmi úspěšnou ekonomikou. Tady to jsou ta naše slavná léta, kdy jsme měli růst 6%, 7% a bylo jasné, že jsme takovými premianty mezi bývalými zeměmi východního bloku, protože máme dobře kvalifikované lidi, máme dobrou kulturu práce, jsme blízko evropským zemím. My jsme fakticky dokázali 84% průmyslu našeho přeorientovat na západ a tam vyvážet. A tehdy měla Evropská unie velké možnosti absorpce, dařilo se jí, rostla. A my jsme si tu tak v klidu žili.
A vlastně jsme tak žili až do krize v roce 2008. A bohužel tak dlouho jsme se z ní vzpamatovávali, protože jsme si mysleli, že tak budeme žít dál. Náš problém, který to způsobilo, byl, že my jsme vlastně nebyli pod tlakem inovovat, mít skvělé vzdělávání, mít výborný výzkum, protože si žili docela dobře. A protože jsme neměli přístup ke konečnému zákazníkovi, který vás vlastně tlačí k tomu výkonu, abyste prostě v té konečné fázi obstáli. Takže prostě tyhle ty fáze, které jsou znalostně náročné, to jsou fáze, které byly v těch německých a dalších firmách, které vlastnily naše podniky. No ale my jsme vyčerpali tu svoji výhodu, nejsme už tak levní, i když pořád v tom našem regionu jsme poměrně levná pracovní síla. Ale západní země nerostou a tak dále a my musíme hledat parametry, které nám umožní růst dál, mít vyšší přidanou hodnotu a nějak tady obstát, pokud nechceme se smířit s tím, že teda zůstaneme někde na dně. No to znamená, my musíme přejít do této fáze, to znamená ekonomiky tažené inovacemi, která už má ale jiné parametry, než měla ta původní k tomu, aby byla úspěšná. Takže jakou máme dneska strategii? Je jasné, já jsem sem všechny ty grafy nedávala, ale je jasné, že ta ekonomika tažená inovacemi je ta ekonomika, která stojí na znalostních základech, to znamená, jak jsem řekla, výzkum, chytré firmy a samozřejmě především kvalifikovaní lidé a vzdělávání. My máme takový deficit, tam je těch parametrů trochu víc. Náš největší deficit je v takzvaných třech I. I znamená inovace, infrastruktura a instituce. My jsme v podstatě infrastrukturu hodně změnili. Samozřejmě mě zlobí, když slyším, že jsme příliš modernizovali výzkum. No a co? Tak ať se zavřou ty provozy, které byly staré v těch firmách. A ať se tedy vytvoří Fraunhofer Institut, ať se ty firmy nějakým způsobem zkoncentrují. Ale dneska jsme nejmoderněji vybavená plošně země, co se týče výzkumných infrastruktur. Velmi atraktivní pro zahraničí, pokud postavíme do čela těch institucí pořádné manažery, kteří získají tu práci. Ale co máme daleko větší problém, je to třetí I, a to jsou instituce. Naše státní správa, teď naštěstí už teda snad se pod tím zákonem, který se schválil, začne pomalinku nějak srovnávat, ale my jsme oproti jiným zemím měli vlastně ještě jeden problém. My jsme nejenom přecházeli celou politickou transformaci a ekonomickou, ale my jsme vlastně dělili republiku. A všechny naše strategické a koncepční činnosti na úrovni státu se dělaly na federaci. Já to dobře znám, protože jsem pracovala na federálním ministerstvu práce, kdy jsme taková nechtěná buňka, Milan Horálek, Miloš Pik, Jirka Rusnok v jedné kanceláři. Ale nebyli jsme žádná výjimka, takhle tam prostě to ministerstvo vypadalo. U nás se dělaly jenom analýzy, strategie, koncepce. No ale při dělení republiky to najednou bylo jedno. Takže se ze dne na den smázla celá úroveň tohoto formátu a vlastně se ani nevyhlásila výběrová řízení a ta ministerstva, která v podstatě dělala jenom stížnosti občanů a každodenní operativu, tak ta se dostala do řízení a samozřejmě, kdo tam byl ještě nejlepší, tak odešel. Takže my samozřejmě jsme byli permanentně kritizováni a jsme a věřím, že se to snad začne trošku rovnat. A ta situace se tedy vyvíjí. Pomalinku se tady začínají vytvářet pracovní místa, která jsou už s vyšší přidanou hodnotou. Tadyhle jsem jenom vzala takovou tak pro představu, jak to vlastně vypadá v těch jednotlivých odvětvích. Ta velikost toho míčku ukazuje, jaká je celková zaměstnanost v tom odvětví. Nahoru ukazuje, jak se vyvíjí zaměstnanost a tady doprava, vidíte, jaká je dynamika těch odvětví s přidanou hodnotou. Jsou to především velmi rychle se rozvíjí inženýrské služby, IT, elektronika, elektrotechnika, ale třeba automobilový průmysl, který tvoří velkou část zaměstnanosti, tak vlastně tu přidanou hodnotu u nás tak velikou nemá.
Pomalinku se tedy začínají investoři měnit, takže jsem vám připravila takové dva grafy, které ukazují, jak vlastně ta ekonomika teď postupuje. Tyhle ty tmavší sloupce, to jsou sloupce, které ukazují, jak přibývají investice od roku 2000 do roku 2012. Vidíte, že mezi rokem 7 a 12 už příliš nenarostly, to znamená, ty normální investice do průmyslu už sem tak nejdou. To zelené, co tady vidíte, to jsou reinvestice. A ty reinvestice jsou většinou už s vyšší přidanou hodnotou, takže ty začínají narůstat daleko více než noví investoři. To, co vidíte tady, to je vlastně stejný graf, ale ve službách. A zase vám ukazuje, ty reinvestice jsou zatím malé, protože ty investice do služeb se teprve začínají rozvíjet, nicméně vidíte, že začínají stoupat daleko strmněji a znamená to, že pro nás to je samozřejmě velká šance, i když mám-li říct pravdu, jak vypadají investice do služeb, jsou to hlavně technologicky náročné služby, které naše ekonomika nyní jako investice se snaží získat a získává, ale i tak tam naši odborníci pracují trošku v těch nižších, kvalifikačně náročných, dělají třeba správu databází nebo programování, zatímco aplikace, které mohou jít do praxe a prodávat, jsou zatím pořád ještě v těch mateřských firmách. Ale to, co hraje pro nás, je fakt, že vlastně i v západních státech nebo ve vyspělých zemích je málo talentovaných lidí, protože ta ekonomika se pohybuje tím znalostním směrem tak rychle a tak významně, že vlastně nikde už není lidí dost. A to samozřejmě pro nás je jednak šance dostat tyto investice, ale samozřejmě velké nebezpečí, protože tito lidé jsou velmi atraktivní, jsou přepláceni. Já to vidím sama, mě vzali 4 nejlepší analytiky 40-letý, který měli plat podobný učitelům u nás, ale samozřejmě, když dostali 4x takový, tak jsou v bankách. Tak. No a jak si teda stojíme, co můžeme nabídnout těmto investorům? Tady jsem vzala významné průmyslové odvětví strojírenství, to je to zelené, modré je elektrotechnika a telekomunikační a výpočetní technika a vidíte, jak vypadají počty absolventů. Ten vrchol byl v roce 2009 a tady se pomalinku blížíme ke 2/3 nebo ještě méně. A když se podíváme, co se vlastně děje, tak tohle vám zase ukazuje, jak vypadá složení těch vysoce kvalifikovaných zaměstnanců s magisterským nebo doktorským vzděláním ve 4 hlavních úspěšných odvětvích našeho průmyslu, strojírenství, elektrotechnika, elektronika a chemie. A tohle to bylo vlastně 32% těchto zaměstnaných lidí vysoce kvalifikovaných v letech 2003 a 2004 tvořili 32-33% ve srovnatelně velkých ekonomikách, anebo v Německu, které je nám tak blízké, tak si nestojíme dobře, hůř je na tom jenom Slovensko. Jak vypadají kohorty? Když se podíváte 15 až 18 let, tak se děje to, co se děje i v té kohortě vysokoškolské, to je ta středoškolská, vlastně nejníže byla v těch letech 13-14, teď se trochu zvedla, v roce 2025-26 bude nahoře, ale už nikdy nebude v té výšce, jako byla v roce 2004, a to též platí vlastně tady. To znamená, ty vlny jdou. A tak to prostě bude. No a tohle je vlastně počet všech nově přijatých studentů na všechny vysoké školy, na všechny univerzity. A zase vidíte rok 9-10 a už to jde nemilosrdně dolů. No a byla tady taky řeč, kam chodí ty dětičky studovat. Je zajímavé, že tak technické školy, ten trend je lehce sestupný, je v trošku ve vlnách, možná, že s některými opatřeními se bude měnit. Nicméně, co je zajímavé, jsou ekonomické, to je ta červená. Ekonomické školy pomalinku začínají klesat. Dobré je přírodní vědy a samozřejmě potom to další, lékařské a tak dále, i když samozřejmě s tou medicínou. Pedagogická je ta hnědá, ano.
A samozřejmě je klesající, to už tady bylo řečeno, a tady je to z toho vidět. Omlouvám se, že jsem na to neupozornila. No a co v tom dělají cizinci? My jsme tady měli v roce 2008 asi 289 tisíc cizinců. Ten počet klesl až na těch, tady je to napsáno, 217, ale co je zajímavé, i v tom velkém poklesu cizinců, to bylo samozřejmě dáno krizí a to bylo dáno tím, že teda stavební výroba stagnovala a další kolem toho roku 2008 a první, kdo byli propouštěni, byli zahraniční dělníci. Ale zajímavé je, že v té době narostl počet zaměstnanců cizinců o 22% v těch nejvýše kvalifikovaných kategoriích. To znamená, i u nás už poměrně významně dovážíme kvalifikovanou pracovní sílu. No a co teď? Tohle to, co jsem nedělala pro vás, já jsem to dělala už před dvěma lety, tenhle ten grafík, ještě jsem to měla nějaký jiný věci. Šlo o to podívat se, tenkrát to zadání bylo, jak si stojí technické vysoké školy a proč nejsou dobré a v čem se, jaké dostávají absolventy středních škol. No, ale já jsem si ten jeden slide z toho vzala, protože se ukazuje, že na technické vysoké školy se velmi snadno dostávají studenti gymnázií. Aby ne, mají výbornou matematiku, velmi snadno se tam dostanou. Jejich problém ale je v tom, že když jdou na techniku, většinou to není jejich první volba. Oni tam jdou, protože se nedostanou na svou vysněnou školu, dějiny umění, architektura, vím já. To znamená, že oni při první příležitosti tu vysokou školu opustí a jdou si za svým snem. Což samozřejmě pro ty technické vysoké školy je problém. Ale, a tady je teda ukázáno, že jejich 42% potom jdou na humanitní a ekonomické obory. Já bych ale chtěla říct jasně jednu věc, že přeci ale řešením není to, že zrušíme gymnázia, nebo je budeme limitovat. Prostě ten problém, proč ostatní absolventi, kteří přicházejí na vysoké školy, je v tom, že oni sice mají motivaci, mají vztah k tomu, k té materii, ale oni nemají dobrý všeobecný základ. Zatímco z těch gymnázií ty děti ho mají. A já myslím, že jediným řešením, které je v této situaci, je naopak posilovat tento způsob vzdělávání, ale je asi třeba se podívat, a to je určitě na diskuzi mezi vámi, jakým způsobem vytvářet v dětech vztah k technickým oborům, k přírodovědným oborům a tak dále, aby šli tím správným směrem, protože dneska se vlastně potřeby strategických odvětví a struktura absolventů škol obrovsky rozcházejí a je jasné, že nedostáváme děti tam, kam potřebujeme. Já tím nechci říct, že by neměli studovat humanitní obory. Uvidíte dál, prostě ty změny technologické a jiné, bezpečnostní, klimatické a další, vedou k tomu, že my velmi potřebujeme, aby se ve společenských vědách skutečně zkoumaly věci, které jsou pro společnost důležité, aby se hledala řešení, až se odpoutá mzda od práce, co budeme dělat, jak se věci budou vyvíjet, ještě se k tomu dostanu. Ale myslím si, že určitě ani pro techniky není řešením to, že by se vlastně dali kvóty na to, kolik má být gymnázií nebo studentů gymnázií. To je bizarní. Je potřeba si vzít to, proč jste tak dobří, proč jsou vaši studenti tak dobří a kde je teda to řešení pro to, aby chodili tím správným směrem. Takže to si myslím, že je velmi důležité a myslím si, že by bylo třeba na tom stavět. A myslím si, že i pro vás, já tomu samozřejmě mám celou řadu podkladů a čísel, ale i pro vás, myslím, je to velký argument, protože sleduji, že čas od času se vždycky objeví zase nějaké snahy dávat na to nějaké stropy. Pochopitelně my máme vzdělávací soustavu postavenou tak, aby ta prostupnost byla z jiných, dokonce i z těch různých učňovských směrů, ale ty děti prostě neuspějí.
oni nemůžou obstát, protože ten základ nemají takový, aby na něm mohli stavět. No a teď do toho tedy přichází něco, čemu se říká průmyslová revoluce. Já vlastně jenom tak pro rychlou ilustraci, zatímco první stáhla na páře, druhá na elektřině, o třetí se někdy hovořilo v souvislosti s počítači a roboty, tak teď hovoříme o kyberneticko-fyzických systémech, které vlastně propojují fyzický i imaginární svět a vytváří úplně novou výrobní realitu i realitu služeb. No a co se může stát, když se vlastně nová továrna nebo továrna tohoto typu, která se váže k průmyslu 4.0, mohli bychom ji charakterizovat jako počítačovou síť, která je řízená distribuovanou inteligencí. Asi tak bych to nazvala, to znamená úplně jiný způsob. Samozřejmě nemůžeme si myslet, že to bude zítra, nicméně ten trend je velký a v některých zemích jede rychle. A země jako my, které mají prostě zaměstnané lidi ve velkém množství v těch oborech, které se dají algoritmizovat a dají se snadno automatizovat, tak tam samozřejmě to ohrožení přijde velmi brzy. No ale je jasné, že tento způsob výroby bude mít obrovský dopad na produktivitu práce. Produktivita práce nesmírně vzroste, ale co bude pro nás ještě důležitější, je, že vlastně ten způsob komunikace, kdy vlastně všechno bude stát na ICT, digitálních technologiích, kdy vlastně do všech oborů lidské činnosti toto prosákne, propadne, tak to bude taky znamenat, že se rozpadnou ty velké hodnotové řetězce. Za prvé je dost pravděpodobné, že bude velmi individualizovaná výroba. Že vlastně ta komunikace se zákazníkem bude taková, že ty systémy budou schopné na jeho okamžitou zakázku a touhu něco změnit a tak dále reagovat. To znamená, to bude výroba malosériová. A to pro nás jako Českou republiku, která stojí na masové výrobě, je další faktor, který je třeba zkoumat. Chci jenom předeslat, že žádná studie pro Českou republiku nebyla ještě zpracována. To, co jsme udělali s profesorem Maříkem, a s takovým malým týmem, se Siemensem a tak dále, to je jenom sebrání toho, co je zatím, co víme, ale teď se na tom musí začít pracovat. Existuje jediná studie v České republice, kterou udělal úřad vlády, tým pana Aleše Chmelaře, ale ta extrapoluje situaci Spojených států, jak bude zasažen trh práce ve Spojených státech, ale náš trh práce úplně jiný. Úplně jiný, tam samozřejmě veliké ohrožení šoférů a tak dále. Ta ekonomika má jinou strukturu, jinou filozofii, jinou ekonomiku. Takže my potřebujeme teď, nebo potřebujeme vybudovat silnou digitální infrastrukturu, ale mít lidi, kteří s ní dokážou pracovat. A bude to mít ještě jeden zajímavý efekt. Jak jsem říkala na začátku, že vlastně práce se přesouvá tam, kde je může být nejlevněji a nejrychleji a nejlépe provedena, tak to se bude trošku měnit, protože jak budou ty provozy automatizovány, tak vlastně mzdové náklady, kvůli kterým se vlastně stěhovala do těch třetích zemí, budou hrát méně a méně roli v celém nákladu té výroby, ale co bude důležité a co zůstane stabilní, to jsou energie a doprava. To znamená, pro firmy globální bude zase výhodné vrátit se třeba do Evropy nebo do těchto zemí. Tak, no a my tedy musíme připravit všechny rámce, které potřebujeme. Člověk bude jenom jeden v celém tom systému, celý ten systém bude vlastně distribuovaný, nebudou tam velké hierarchie a to má veliký dopad na to, jaké lidi budeme potřebovat. Samostatné, rozhodovací, kvalifikované, motivované a tak dále, to všecko pěkné, co si říkáme. Já tady nebudu dělat tyto věci příliš, já si myslím, že vás asi spíš bude zajímat jednak, jak si stojíme v kvalifikacích na těchto otázkách. Jak vidíte, máme špatně rozvinuté další vzdělávání, málo lidí se vzdělává, ale budou muset. Odhaduje se, všechno je to křišťálová koule. Nicméně, odhaduje se, že
65% z dětí, které dnes vstupují na základní školy, budou dělat povolání, která zatím neexistují, a to budou všechny ty architekti ICT. Tadyhle je jedna zajímavá věc, my si nestojíme úplně zvláštně v připravenosti, toto jsou ty země, které jsou nejméně připravené na digitální ekonomiku, my si z nich stojíme nejlépe. Ale zajímavé je toto, co tam vidíte, to znamená Česká republika v té tabulce léta 2006 a 2014, která říká, že čeští žáci se posunuli ze 27, respektive česká populace se posunula v počítačových dovednostech z roku 6 do roku 14 ze 27. na 14. místo. A to samozřejmě u těch, to dělají ty děti, ti mladí v celém tom čísle, to znamená, jejich posun je ještě dramatičtější, protože generace starší, která je u nás velmi málo gramata. Ano. Ano. No, mezi vysokými jsme na 14. pozici, byli jsme na 27. Takhle to znamená. Tak obráceně. Ne, tak jsem to napsal špatně. Jo, pardon, ano. Ano, říká to správně. Omlouvám se. Ještě se k tomu vrátím. Tak. To ještě vrátit? Ne, je vám jasné. Posunuli jsme se vlastně v tom žebříčku. To, co se bude měnit hodně, to nebude jenom způsob práce, ale celá organizace práce, pracovní náplň jednotlivých profesí. Říkám to jenom kvůli tomu, že všude, ve všech povoláních, zaměstnáních bude nezbytné být počítačově gramotný. A ty příležitosti, které budou, tady jenom jak ten charakter se bude měnit, co je důležité také, a to je třeba, dneska jsme se bavili o tom, že v tomto regionu odchází hodně dětí studovat a už se nevrací, stejně jako je to třeba v Ústeckém kraji, pořád nejnižší profil kvalifikační. Toto, tak jak se bude pracovat vlastně na základě ad hoc týmu, virtuálně, na dálku, s flexibilní pracovní dobou, to je samozřejmě i určitá šance pro tyto regiony udržet si své kvalifikované lidi, protože nebudou potřebovat tolik cestovat. Od čeho nám vlastně pomůže, nebo co se stane s tou automatizací, tak samozřejmě, že první, co zmizí, je fyzicky namáhavá a rutinní nebezpečná práce. To očekáváme, že ta bude pryč. Ale pak ta práce, která zbyde, bude samozřejmě mnohem zajímavější, ale bude záležet na tom, kdo vlastně do ní naskočí a s jakými předpoklady. Protože celkově se vlastně bude posouvat celé to spektrum zaměstnání. Budou vytlačovány profese, které jsou nízkokvalifikované, nebudou nahrazeny automatikou pravděpodobně tam, kde jsou ti lidé už tak levní, že se nevyplatí investovat do těch strojů. Ale samozřejmě budou velmi zajímavé profese v těch vysoce kvalifikovaných a ty budou velmi placené i dobře. To znamená, bude zase docházet k velké polarizaci společnosti. A to bude znamenat, že... To bude znamenat, že vlastně ty profese, které jsou středně kvalifikované nebo které jsou mají i vysokoškolský základ, ale jsou nahraditelné, budou mizet z trhu. A když se potom podíváme na toto, já to asi budu muset číst, myslím, že to asi nevidíte, že ne? Trošku jo. Tak tam je velký problém, zmizí hodně úřednické práce, administrativní práce a dalších podobných, které dnes vlastně tvoří střední třídu. A je velká obava, že pokud bude ohrožena střední třída, tak samozřejmě bude ohrožena stabilita společnosti jako taková, protože ona je vlastně tím stabilním prvkem střední třídy. Zatímco nejméně ohrožení jsou lékaři, nejvyšší, chci říct, že ještě jedna věc důležitá, bude-li veliká produktivita práce, pak je otázka, jakým způsobem se bude to bohatství distribuovat mezi lidi. Protože budou ti, kteří vlastně ztratí
a budou ti, kteří budou profitovat dobře. A bude to znamenat, že ten způsob, ten celý ekonomický model se bude muset zásadně změnit. Je jasné, že nikdo nechce a pro lidi, pro člověka není řešením, že ti uvolnění dostanou nějakou dávku a budou trávit volný čas. Spíše předpokládají všichni, že dojde k tomu, že se budou vlastně saturovat služby, které je třeba saturovat a na které není, pokud není produktivita práce dost vysoká. To znamená školství, to znamená zdravotnictví, to znamená sociální služby, to znamená otázky životního prostředí, chytrých měst a tak dále. Tak. Já to nebudu číst celé. A bude samozřejmě záležet na mnoha věcech, jestli se nám podaří, tady je vlastně ta střední třída, jestli se nám podaří dobře připravit děti. Je jasné, že v tomto systému těch velmi rychlých změn budou zastarávat znalosti velmi rychle. A my musíme mít systém, který je schopný na to rychle reagovat. To znamená to, co vy všichni víte, přenositelné dovednosti, řešit problémy, komunikovat v cizích jazycích a tak dále. Ale co potřebujeme, je také dobrý leadership, ale ještě jedna věc, na kterou bych se chtěla podívat zvlášť. Jak to tedy bude vypadat se školami? Já jsem byla jsem pozvaná do nějakého panelu OECD, kde se hovořilo země OECD v roce 2060. A můj úkol byl tedy školství v roce 2060. A když jsem si dala dohromady všechny informace, co o školství a o vzdělávací soustavě vím, znám, tak si nemohu pomoct, zkrátka jediný, o kom se má vybavit úplně vážně učitel. Já jsem se dívala na jednu studii, která dala dohromady výsledky PIAKu a PISY. A ta ukazuje, dělali v Oxfordu, je k mání, můžu vám ji dát někam vyvěsit, jestli by vás zajímala. A tam se ukazuje korelace úspěšnosti a znalostí studenta s kvalifikací a profilem toho učitele. Ta korelace je 75% a je tam také otázka v tom celém zpracovaná, jak do toho zapadají mzdy, tak ta vazba na mzdy je skoro 80% toho, jestli je učitel dobrý nebo ne. Samozřejmě, co mi všechno, kdo potom na to jde, kdo vlastně je motivovaný, jestli se věnuje jenom tomu a tak dále. Všechny ty parametry, které s tím souvisí. Já myslím, že pro tu debatu, kterou jste dneska asi začali, by to možná byla docela dobrá studie, abyste se na ní podívali. Samozřejmě, že otázkou je taky, co vlastně do takovéhoto prostředí je třeba děti učit. Je jasné, že oni potřebují velmi dobrý základ. Je taky jasné, že matematicko-přírodovědně postavený fundus toho vzdělání je ten nejlepší, protože konec konců z výborného architekta nebo inženýra uděláte dobrého IT specialistu. Ale obráceně ne. A jestliže tedy v některých věcech do budoucna, a to školství, ať se na něj díváme, jak se, je to prostě velmi rezistentní systém ke změnám. Dlouho trvá, než se prostě pohne ta oceánská loď někam a nedej bože, aby se stala chyba, musela se hýbat zpátky. A to znamená, že tady bude velmi důležité učit nebo udělat ty predikce takové, aby skutečně těch chyb se neudělalo mnoho. A tohle to je zřejmě ten směr, kterým je třeba jít. Ale zajímavé je, že například matematika je, a jsem moc ráda, že je takhle schválena, matematika je ten předmět, ale ku podivu ona taky latina je ten předmět, který cvičí děti v dobré logice. Takže ono to má ještě spoustu dalších možností. Ale to je asi ten směr, kterým je třeba jít. Já nevím, jestli... Samozřejmě jednou jsem dostala otázku od jednoho z šéfů hospodářské komory, jestli teda má podporovat ty učně anebo ty vysokoškoláky. Já myslím, že takhle přeci otázka vůbec nestojí. Otázka nebo ten cíl, který máme jít, je ten, že my máme každému dítěti dát šanci dosáhnout nejvýš, jak může. Nemáme přitom tu větev, tu laťku snižovat.
ale máme mu dát podporu, aby to dokázal. A máme na to mít svůj vlastní systém. Bojím se řešení, kdyby to stálo na strukturálních fondech. Tyhle věci nemůžeme pustit z ruky. To znamená, že ty změny půjdou všemi obory. Je potřeba, aby vysoké školy, ale i školy základní a střední vedly děti k tomu, aby byly tedy v IT dostatečně gramotné, a to dokonce i v těch humanitních oborech, protože i to se bude měnit. Konec konců, já sama jsem zvědavá, jak dopadnou třeba, jak dopadne sociologie. Dneska nejlepší sociolog je ten, který z malého vzorku udělá nejlepší odhad, jak bude vypadat celý vzorek. No ale ve chvíli, kdy pracujeme s velkými daty, kdy budeme mít všechny informace, tak vlastně tohle to taky padá. Čili já to uvádím jenom jako to, že vlastně my ani nedokážeme dohlédnout hloubky těch změn, která v tuto chvíli vlastně nastává a která se týká vlastně celého našeho života, celé společnosti. Že bude muset zasáhnout i stát, je jasné. Tady jsem napsala, není čas UK. V 70. letech přišla taková velká technologická vlna, nás tady za tou zdí minula, ale Velká Británie si najednou uvědomila, že má velmi úzce vzdělané špičky, malou skupinu, a že má vlastně nevzdělanou, málo vzdělanou širokou populaci. Takže udělala to slavné, co vy znáte, NVQ, NCVQ, prostě seber si vzdělání, kde chceš, a tady jsou certifikovaná místa, která ověří, jestli to umíš, a oni dokonce dávají z toho i stupeň vzdělání. To znamená, my máme samozřejmě naši národní soustavu povolání a národní soustavu kvalifikací, ale budeme ji asi muset trošku oprášit a přizpůsobit těm potřebám, které na nás padají. To znamená, ty vzdělávací modely se budou měnit, nemůžou si, a některé ty z nich budou tak rychlé, že zaměstnavatelé nemohou čekat na to, že jim školská soustava dodá hotové talenty. Oni se budou muset angažovat finančně i jinak do těchto procesů. No,